Počkej, já tady nemám zvlášť, tak si to musím sednout, ty vole. Mutněte si mi kráky. Já, tak jo, vole, počkej to číslo. Hark, mute. Dva, tři. Sorry. Tři, sedm, jedna. Jedna, jedna, devět, sedm. Jo. Petří, jo, ty vole, tak jdem, vole. No? Dobrý den, tady kooperativa, jmenuji se Michal Soukup, chtěl bych se omluvit za kolegu, je v záruční době a ještě pořádně neví co jak, proto bych se vám chtěl ještě jednou omluvit a mohl bych vám za tento omyl, bych vám mohl nabídnout další bonusy, mohli bychom se domluvit tedy nějak, rádi si držíme zákazníky a proto volám znovu, zajímá mě značka vašeho vozidla, typ a po případě další specifikace. Nemám žádný vozidlo. Nemáte vozidlo. Aha, a jaký je váš rodinný stav? Svobodný. Svobodný, no, tak to asi nic, tak díky, na shledanou. Mikrofon aktivovaný. Ty jsi to úplně posral, ty vole, já jsem... Je to zase exakrát. Dani, to bylo úplně vidět, že jsi to četl, ale to je jedno. Jo, tak on to v tu chvíli neví. Hoši, je to tam? Nemá auto, jo! Nemá auto! Ale je svobodný, jo. Ty vole! A to ještě říkáš, že s ním bydlí mladá, víš? Ale tak to na tom nezáleží, to bydlí, že je svobodný, vole. To je jasně, prostě, jasně. A jenom tak, že on říká jako klukům, že jsou to idioti, že nemají ani kluku nebo tady. O, ne, já nemám auto! Ty vole! Hoši, tam dáme vyžrát! To je to dobré. Jdeme to dám na YouTube. Lol, ale ty vole, já jsem si úplně...